Dneska tu prý budeme mít hodně lidí. To bude teda práce. Ťuky ťuk. Dobrý den, my tu máme objednaný stůl. Dobře, tady tenhle je váš. Ťuky ťuk. Děkujeme. Dále. Dobrý den, my tady máme mít objednaný stůl. Ano. Tento. A nemusíte ten na mě říkat ne. Za chvilku k vám paní přijde. Ťuky ťuk. Ťuk ťuk. Ano? Dobrý den, máme tady objednaný stůl s kamarádama. Dobře. Tak, prosím. Tady už je vidím. Čau. Ahoj. No, ťuky ťuk. Dobrý den. Máme objednaný stůl tady. Dobře. Ježiš, to je ostuda tady padat. Ťuk ťuk. Ťuky ťuk. Dále. Dobrý den, měli jsme tady objednaný stůl. Ano, tenhle. Děkujem. Asi tady. Ještě k nám měli přijít kamarádka s kamarádem. Ťuk ťuk. Dále. Dobrý den, tady... Hned budeme rozvážet jídlo. Tady to je náš stůl. My si objednali. Je to tak divný. Číslo 3. Co si budete přát? Tak já bych si prosím vás. Ty jsi neslušný. Přestaň. Tak. My bychom si přáli. Já bych si přála nějaký koktejl a aby jsem si ještě přála nějaké srdíčka oranžové. Dobře, hned to tu bude. A já bych si ještě přála nějaké pití a ještě k tomu taky srdíčka. Dobře, hned to tu bude. Hned to bude. Ano. Dobrý den. Tady Dobrý jste den. chtěli. Děkujem. Nemáte zač. Číslo 5, co budete chtít? My si vezmeme, já si zaberu 2 kukuřice, jedno pitíčko, já si zaberu jednu kost a pití, já si zaberu jedny mňamky a pití. Dobře, hned to tam bude. Zmrzlinu? Ano. Dobře. Prosím. Dobře. Číslo 4. Tak, já bych si prosím vás přála meloun a nějaké pití. Já bych si prosím vás přála třeba kost a pití. A já tady s mojím kolkem srdíčka a pití. Meloun, pití. Pardon. Co mi děje? Srdíčka a pití. A ještě něco? Já jsem si přála kost. Ne srdíčka. Tak, pardon, že jsem vám to shodila. Číslo 3. To budeme mít, takže mít 2 mrkve s pitím, jednu myší sýr s pitím a jednu řasečku. Dobře.
Hned to tu bude. Ok. 3, 4, jak jsem to tu pobourala. Raz. Máte tady výjimečné jídlo. Děkujeme. Fakt děkujeme, vážně. Nějakým Sýr. Aha. Je tady fakt dobrý. Že jo? Aha. Mně to chutná. Mně tež. Jo, je to fakt dobrý. Ano, to je. Jo. Je to 8 hodin večer. My už budeme muset na shledanou a zaplatili asi už budeme muset. Ano. No to... Na shledanou už musíme. Bylo to fakt už taky musíme. Na shledanou. Už asi taky budu muset dát do postýlky malou. Jsi už unavená? Ano. Tak, ahoj. Na shledanou. A proto hostina část první dnes končí. Těšíme se dnes na část druhou. Ahoj. Zdravíme vás. Ahoj.